Já především děkuji, že jste mě pozvali na tuto zajímavou besedu. A děkuji i za to, co už zde bylo řečeno, nevím, na co reagovat. Já si myslím, že panu Michlovi se v krátkosti toho, co řekl, podařilo ukázat takovou tu krásnou omezenost neoliberálního myšlení a zároveň vytipovat přesně ty tři faktory, které k té současné krizi vedly. Takže to bylo skutečně velmi přínosné. Tak a teď k tomu, jak bych viděla tu situaci, řekněme globálně, velmi stručně, to by bylo velmi dlouho, a potom, jaké možnosti podle mého názoru má Česká republika. V první řadě se domnívám, že to, v čem se nacházíme, je krize Západu. To není celosvětová krize, je to krize Západu, je to krize určitého typu, já bych řekla, prostě posledního stádia kapitalismu, a všechny ty země Západu mají problémy, byť samozřejmě poněkud odlišné, ale to jádro je víceméně shodné, takže můžeme zařadit, řekněme, Spojené státy, Evropu a Japonsko. Takže my se pohybujeme v tomto prostředí velice komplikované a pohybujeme se v prostředí, které hledá nové cesty, to znamená, mění se názory na hospodářskou politiku, používají se různé extrémní hospodářské politiky, jako třeba opakovaná kola kvantitativního uvolňování ve Spojených státech, takže se ukazuje, že zkrátka a dobře ta doba je něčím přelomová. Samozřejmě ta krize nemá jen ekonomickou dimenzi, má velice silnou dimenzi sociální, ale má také dimenzi politickou, konec konců, a ještě šířej i duchovní. To znamená, to je několika multidimenzionální krize, že skutečně to, co stojí před námi, je nesmírně obtížné. Česká republika je součástí toho, i když my nejsme, nebo nepatříme těm úplně nejvyspělejším zemím, ale můžeme se víceméně k tomu Západu řadit, když my jsme se do té světové ekonomiky integrovali v těch 90. letech a já si myslím, že jsme se integrovali velmi nešťastným způsobem. Je to jedno z těch mých velkých témat, nebo témat, o kterých často hovořím. My jsme se integrovali do té světové ekonomiky na pozici kolonie. To znamená na pozici země, která je závislá, přijímá ty zahraniční investice. Je to otázka střední přidané hodnoty, ještě v tom nejlepším případě. Je to samozřejmě otázka masivního odlivu zisku, které od roku 2006 převyšují reinvestovaný zisk v zemi. Je to otázka toho, že celý finanční sektor de facto je v zahraničních rukou, což má velmi závažné dopady, pokud tomu tak je. Je to prostě otázka toho, že my nemáme žádné stabilizační domácí struktury a že tím pádem nejsme ani finalisté ceny, to znamená, jsme pod cenovým tlakem mateřských firm, což má potom také velké dopady na vývoj mest, na mzdovou úroveň a samozřejmě na naši životní úroveň. Takže my jsme nějakým způsobem integrováni, ale já si domnívám, že jsme integrováni velmi nešťastným způsobem a že je potřeba to změnit. Jaké jsou podle mě dva velké úkoly, které budou stát před budoucí zřejmě levicovou vládou? Jak bude přesně vypadat, netuším, ale pravděpodobně tomu tak bude, když pravda stát se ještě může hledat, co ty výsledky jsou někdy velmi překvapivé. Tak v první řadě, já navážu, jak to říkal pan Mládek, já si skutečně myslím, že je potřeba obnovit fiskální kapacitu státu. To je jeden z těch zásadních úkolů, že stát musí mít zdroje na svou činnost a musí být, nebo měl by být, z konsenzu společenský na to, co ten stát má zajišťovat. Já tím nemyslím přímo centrální vládu, samozřejmě můžeme se dohodnout na tom, že spoustu funkcí převezmou kraje nebo obce, které jsou tomu občanovi konec konců blíž. U nás ten problém má řadu dimenzí, je to jednak otázka toho, jakým způsobem máme velmi nešťastně nastavený daňový mix, je silně degresivní, je tady velký důraz na daně, jako je DPH, které samozřejmě postihují ty nejslabší skupiny obyvatelstva, a na straně druhé máme téměř neexistující majetkové daně. Tady je samozřejmě velký prostor pro toto změnit, i když, tady bych varovala před tou skutečností, já se velmi obávám, že i kdyby došlo k tomu, co navrhuje ČSSD, tedy ke snížení té sazby, která jakoby je snížená, ale vlastně je tak vysoká, že moc snížená není, v evropském srovnání patří mezi ty nejvyšší. Takže ta struktura trhu, který se to týká, je taková,
že by se to na cenách moc nemuselo projevit. A tomu se potom ještě dostanu jakoby další úkol státu. Velice vítám to, co už tady bylo řečeno ohledně boje proti daňovým rájům. Víte, že se to dostalo i jako téma do G20, jsou tady dokumenty OECD k tomu. Já si nedělám příliš velké iluze, protože když se podíváte na to, kdo platí kampaně různým politikům, třeba Cameronovi, a kolik jaksi daňových rájů spadá pod jaksi britskou nadvládu, abych tak řekla, tak už se s ním dávno mohlo něco udělat, kdyby se chtělo. Ale je tu určitý tlak. A já musím říct, že mě velice potěšil pan Havlíček, teď mi pomožte, jak se jmenuje přesně ten svaz, který zastupuje. Svaz malých živnostníků, podnikatelů, nějak tak to zhruba je, ano. A potěšil mě v tom, že vlastně asi nevědomky zmiňoval celospolečenský bojkot firem, které neplatí daně v České republice jako jeden z nástrojů. Tohle to už se děje ve Velké Británii, existuje tam občanské sdružení, které se jmenuje UK Uncut, které systematicky sleduje, která z firem neplatí daně, nebo je platí někde úplně jinde, i když tady funguje a vytváří zisky Velké Británii, a tu se snaží společensky i jinak znemožnit. Myslím si, že to je docela pěkný úkol pro občanskou společnost, když samozřejmě tím nemůžeme nahrazovat úplně to působení vlády. Takže v tom daňovém mixu je hodně práce, stejně tak je hodně práce v tom říci si tedy, jaké výdaje má zajišťovat stát, co patří krajům, co patří obcím. Není to vždycky úplně jednoznačné. Já třeba zaznamenám hodně stížností od starostů, kteří mají pocit, že je na ně převáženo hodně úkolů, ale že tomu nemají dostatečné zdroje. Takže otázka toho, jak bude ten stát fungovat, řekněme, v řádu nějaké centralizace, decentralizace, podle toho, co je nám bližší. Velmi souhlasím s myšlenkou, dlouhodobou myšlenkou odborů provést audit. Všimli jste si, že rozpočtová vláda, odpovědná, jak si říkali, se k ničemu takovému neodhodlala, prostě stupidně škrtala tam, kde viděla nejvyšší položku, což samozřejmě potom nás tady dovedlo i k tomu ekonomickému propadu. To bude jeden velký zásadní úkol a jinak možná i já potěším pana Michla. Já nejsem nejsem příznivcem dluhu vůbec. Já jsem dokonce napsala článek, který se jmenuje Dluh jako cesta do otroctví. Skutečně si myslím, že dluh, ať už to je fyzická osoba, nebo ještě stát, je prostě velký dluh, myslím. Je nástroj toho, jak se stát vydíratelný a jak se na vás už jako supy slitnou všechny ty mezinárodní měnové fondy a další. A zároveň také platí, že právě v těch zemích západu ten dluh ztrácí stimulační účinek, takže on prostě už nemá, jako měl třeba v 60. letech, tu stimulaci ekonomiky jako dřív. To znamená, podle mého názoru, skutečně prioritní úkol není nějak si hrát s tím zadlužením, i když si myslím, že ta situace u nás se značně dramatizuje zbytečně, ale skutečně spíše se snažit posílit příjmovou stránku státu a těch možností je tady spoustu. Já sama jsem tyhle věci diskutovala s lidmi z finančních úřadů, kteří potom už upozorňují na úplné konkrétnosti, které jim brání v řádném výběru DPH a podobně. To je velký prostor. To je jedna skupina problémů zásadní. Druhá zásadní, která se na to navazuje, ale je to obrovský, velikánský balík, a to je otázka vize. Národohospodářská vize. To, co my tady máme už spoustu let, jsou taková technokratická opatření. A mě to často připomíná takovou to vařila myšička kašičku. Tomu dáme, na toho nezbyde. Jo? Je to hodně otázka redistribuce. Jo? Pomůže se seniorům jistě, postiženým, nepomůže, tomu se sebere a tak dále. Jasně, že jo. Jeden z velkých úkolů státu je redistribuce. A já vůbec nejsem jakoby odpůrcem toho. Takže já si myslím, že bychom ty problémy měli řešit na tom vstupu. A ne na tom výstupu. Jednoduše řečeno, já si myslím, že se příliš mnoho pozornosti věnuje tomu, jak rozdělím koláč. Ale málo pozornosti se věnuje tomu, jak upeču ten koláč. A tady se domnívám, že stát by nejen měl, ale přímo musí být zásadní hospodářský aktér. My potřebujeme změnit strukturu ekonomiky, která je velmi nešťastná v tuhle chvíli. A to se samo nestane. Teda já neznám příklad země, která by sama od sebe změnila strukturu ekonomiky. To vždycky dělal stát v nějakých podmínkách. Tady se domnívám, že bude několik důležitých priorit. Jednak je to otázka, která už se dlouho diskutuje, je to ten národní investiční plán, který by snad
mohl přinést i trošku větší předvídatelnost do výdajů státu a zároveň by jasně ukázal, co jsou nebo co nejsou priority. Mělo by to zase vzniknout ideálně na bázi nějakého širšího společenského konsenzu a mělo by to být nějaký dlouhodobější dopad. Všimejte si, že u nás se hrozně ta hospodářská politika pohybuje sem tam, jako jo, easy, S-karty, zavedu, zruším, to stojí desítky miliard, to je neskutečně drahý biznis, samozřejmě tak. Pro někoho je to velmi lukrativní, je to hezký příklad dobývání renty, ale jako asi to není to, jako co bychom tady zrovna v tahle zemi chtěli. Takže dá tam nějakou předvídatelnou linku. Národní investiční plán by se možná mohl stát tohle součástí. Myslím si, že bychom mohli zauvažovat nad tím, jakým způsobem se vedou nebo nevedou státní firmy, nebo firmy s kontrolou státu, a zkusit vymyslet něco, co mají hlavně ropné země, ale nemusí to mít ropné země, to znamená suverénní fond, který by tyhle investice, kterých se shodneme celospolečensky, uskutečňoval. A potom samozřejmě se zamyslet i nad strukturu ekonomiky. Řeknu jenom velmi stručně, asi to bude v debatě. Já většinou schytávám silnou kritiku za to, že mluvím o prvovýrobě. Jo, že jako si to, ty brambory a tohle, že to je nemoderní a hloupý a starý. A já si opravdu myslím, že prvovýroba je strašně důležitá. Že lesnictví, zemědělství a na to navazující energetika bude důležitější čím dál tím víc. Jo, když se podíváme na to, jak se vyvíjejí globálně ceny potravin, jak hospodaříme s půdou, jak se chováme k vodním zdrojům, že tohle je bohatství země, skutečný bohatství země, ne ty finanční zdroje, ale ta krajina, to, co nás živí v tom nejhlubším slova smyslu. Tak tady si myslím, že by to měla být priorita vlády, i když už s tímhle tím názorem asi budu spíš osamocena, protože je hrozně moderní, hovoří to na technologiích a tak. A se to nemusí ani tě vyučovat teda, jo? To se naopak může doplňovat, ale tady si myslím, že je velký potenciál pro rozvoj. A z hlediska struktury, už jsem to naznačila, prostě většina těch zásadních firm je pod zahraniční kontrolou. Já to nepovažuji za nic moc šťastného, protože jakmile tohleto prostě máte tuhle strukturu, tak jste vždycky v něčím područí. Já teda nevím, jestli jsme zaváděli u nás tržní ekonomiku, jako byl něčí područí, jako přišli z jednoho do druhého. To není úplně teda něco, co by se mi líbilo. Já si myslím, že bychom potřebovali za A národní šampiony, to znamená mít firmy, které budou s kontrolou, nikoliv nutně vlastnictvím, ale s kontrolou státu, kde by se koncentrovala věda, výzkum, přidaná hodnota. A že za B potřebujeme zoufale stabilizační struktury, které nemáme. Těmi stabilizačními strukturami myslím tržní struktury, které mají ale vysokou rezistenci vůči krizi, což jsou družstva. To se jednoznačně ukazuje teď v tom, čem probíhá, že jestli něco drží zaměstnanost v zemích Evropské unie, tak to je právě družstevnictví, znamená věnovat větší pozornost tomuto sektoru. To bych konec moc očekávalo ČSSD, protože družstevnictví bylo vaše klasické téma už za první republiky, takže předpokládám, že se toho třeba ještě nějak chopíte, jako asi pravděpodobný budoucí ministr financí. Takže je před námi obrovská spousta práce a to, co bych já hrozně vítala, je, aby ta hospodářská politika podléhala více celospolečenskému konsenzu. To znamená, aby skutečně nebyla aspoň ne tak moc věcí elit, co si kdo vylobuje, vyboxuje, to dobývání renty, který u nás úplně dosáhlo neskutečně obludných rozměrů, aby se do toho trošičku vrátil ten rozměr toho demokratického rozhodování, pokud možno i transparentního rozhodování a lokálního rozhodování, lokální ekonomiky. Možná je to představa, která někomu připadá naivní, já vím, že to není projekt na 4 roky, to je projekt na podstatně delší dobu, ale osobně si myslím teda, že to stojí za to, se prostě o něj pokusit a bojovat za něj. Takže nás nečeká nic snadného, a přesto doufám, že se ta situace bude vyvíjet k lepšímu, ale zároveň bych tady chtěla, aby to nebylo centralizováno nebo řízeno jenom tou vládou, ale aby ta otázka byla pojímána skutečně celospolečensky šířeji. Víte, mně připadá absurdní, když se někdy hovoří o tom, že žijeme ve svobodné době, jakou máme svobodu, jak to užíváme. A když se hovoří o ekonomice, tak se většinou řekne, ono to nejde jinak. Je jenom jediná možná cesta, jako by to ekonomické rozhodování prostě bylo jako mimo, takový nadřazený totální imperativ, ve kterém platí to děsivý tečrovský there is no alternative. Takže já bych si od té nové vlády moc přála,
aby tohleto There is no alternative skončilo tam, kde po zásluze patří, na smetišti dějin, a abychom se mohli té ekonomické aktivity jako občané chopit šířit.